Někdy se vám stane, že i když si čtete nějaký seriózní článek, tak u něj vyskočí reklama na nějaké podvodné stránky. Tak já jsem si třeba četl článek, který musí být seriózní, když se tam píše o mně, a když jsem potom sjel dolů, tak se mi tady zobrazí takováhle reklama. A protože ten reklamní systém pozná, že jsem z Hradce Králové, tak mě nabídne kontextovou reklamu a tady je manželka milionáře z Hradce Králové. No tak to mě zajímá, taky bych ty miliony v Hradci Králové potřeboval vydělat. Tak na to kliknu. Teď už tady ta manželka sice není, ale je tady chudý gymnazista. No tak to já jsem byl dřív taky třeba, tak to by možná mohlo fungovat i na mě. Takže si ten článek můžu takhle projít. A zaujal mě tady pan Jiří z Františkových lázní, který má takhle krásný auto. Tak když si jdu ještě dolů, tak tady můžu vidět, že jsou tady jakoby nafingované reakce z Facebooku. Jo, vypadá to, jako kdyby tady opravdu psali reální lidé z Facebooku. No ale zpět k tomu panu Jiřímu. Pokud se vám něco takhle nezdá, tak je docela dobrá metoda zkusit ten obrázek vyhledat třeba na Google. Já kliknu pravým tlačítkem a tady je vyhledat obrázek pomocí vyhledávače Google. Tak. A když se na to podívám, tak tady vidím, že jsou články, které obsahují podobný nebo možná i úplně stejný ten obrázek. Tak já na to kliknu. A tady už teda nejde o miliony korun, ale už jde o kuny. A vidím, že tady je pan Marko, který vypadá ale úplně jako pan Jiří z těch františkových lázní. No a když potom sjedu úplně dolů pod ten článek, tak zjistím, že nejenom pan Jiří má dvojníka, ale že tady jsou úplně stejní lidé, stejné fotografie s jinými jmény. Takže třeba Alex je Alex, hmm, Tomisa, Tomica, Tobias a tak dál. Takže tohle je taková úplně jednoduchá pomůcka, kterou můžete využít, když narazíte na nějaký takovýhle podezřelý, podezřelé vypadající inzerát.